Dobrý večer, vážení diváci televize Barrandov. Vítejte v Instinktech, ve znovu obnovených instinktech, lépe řečeno. Základní otázkou tohoto pořadu je proč. A já se budu proč ptát mých dnešních hostů, kteří teď tady už sedí, protože Daniel Hůlka si zlomil nohu. Dobrý večer, pane Hůlko. Ahoj, Dane. Ahoj. Pavla Patricie, zpěvačka, jste všichni ze stejné branže. Dobrý večer. Dobrý večer. Pavlo. A teď jazyk kolám. Rego. Rego, skvěle. Rego nebo Láďa Pam. Výborně. Tak jsem to trefil. Všichni zpěváci. Tak, jak jsem řekl. Ještě jednou dobrý večer. A základní otázka je proč. Já vím. Většina zpěváků, když přijde do nějaký talk show, chce zpívat. Problém je, že diváci chtějí slyšet odpovědi, drby a odpovědi na otázku proč. Dane, proč? Proč jsi začal zpívat? Já nebudu zastírat, že jsme spolu chodili na Gimpl. Nebudu zastírat, že jsi byl idolem dívek na gymnáziu Přípotoční už tehdy, protože jsi byl podstatně mužnější než my, sebevědomější než my ostatní, to je pravda. Akorát jsem nevěděl, jestli už jsi v té době zpíval, to fakt nevím. Jo. No, tak já v té době jsem hlavně ještě sportoval, protože já jsem na Přípotoční byl kvůli volejbalu, jo. To jsem tehdy byl v středisku vrcholového sportu, ale už v tu dobu jsem hrál na kytaru a zpíval jsem, což taky mi hodně pomáhalo u těch holek, to jako přiznávám. Takže prostě v té době jsem zpíval, ale vysloveně jako jenom amatérsky pro radost. A potom? Potom přišlo to... Ty jsi šel z Gimplu kam? Na konzervatoř? Já o tom totiž nic nevím, víš, já se ptám. Já jsem potom, nastalo to, že já jsem jednak začal mít zdravotní problémy, jsem si přetrhal vazivo na kolenou, ale ještě jsem se vrátil do vrcholáče, ale potom jsem tam začal mít politické problémy, protože mi bylo 18 a prostě táhli mě na vojnu policajtům a nebudu to prostě to zbytečně rozmazávat. Takže nakonec to dopadlo tak, že mě donutili toho volejbalu nechat, i když do té doby jsem si nedovedl představit, že bych dělal v životě něco jiného. No a v tu chvíli jsem se tehdy rozhodl, že si s kamarádama založíme kapelu, tak jsme si na Gimplu založili kapelu. No a když už jsme měli tu kapelu, tak já jsem si řekl, že když už se tomu věnuju té hudbě, takže bych se měl hudebně vzdělat. Tak jsem zavolal svému panu profesorovi na klarinet, který mě v 9 letech učil na klarinet, pan profesor Otto Brechneider, klarinetista z Národního divadla. A on, když mě učil, tak vždycky mým rodičům říkal, že mám radši zpívat, ne hrát na klarinet, protože já vždycky, když jsem se něco nenaučil na klarinet, tak jsem mu to dospívával. No a já mu zavolal po těch asi 10 letech a říkal jsem, pane profesore, vy jste mi říkal, že mám zpívat, tak já jsem se rozhodl, že budu zpívat. On nehnul ani brvou a... To bylo v 18. To bylo v 18. A není to, a to je jako normální začít zpívat operu v 18. Já si myslím, že se to musí jako... trénovat? Ne, právě že u kluků je to ideální, protože začít se učit zpívat před mutací v podstatě nemá moc velký smysl, jo? Takže jako... A ta otázka proč? Proč zpěv? Proč? Na tu klasickou hudbu je to lepší, říkám, v těch 18. No a proč zpěv? Protože máma výborně zpívala, ne profesionálně, táta hrál na klavír, zpívali jsme vždycky celá rodina, zpěv jsem měl rád a právě teď jenom to ještě doplním. Na Přípotoční byla paní profesorka Masopustová, která mě naučila mít ráda zborovej zpěv, protože ta měla zbor na škole. No a právě pan profesor Brechneider mě poslal k panu profesoru Zdeňku Jankovskému, což byl tenorista, solista opery Národního divadla a ten mě naučil rád mít prostě muziku, naučil mě rád mít operu a naučil mě všechno od začátku, což začíná tou láskou k tomu a potom přichází ta pěvecká technika a tak dále. Tak kompletní životopis. Ale vidíte to, já jsem viděl, že je ti to dlouhý. Ne, tak já jsem známý skákač do řeči. Jo, já vím. To je o mě známý. Vidíte to, to sebevědomí Danovi zůstalo, ta svéhlavost zůstala, problémy s politikou zůstaly. To, přesně tak, nic se nezměnilo. V zásadě se na nás dvou nic nezměnilo, akorát jsme trochu zestárli. No. Kapánek. Je to vidět teda hodně na vlasech, že jsme zestárli. Já jich mám jako asi půlku, než jsem mývala, ty si trochu zašedivil. Kapánek, no, měl jsem být mavší. Teď na vás Rego a Pavla Patricie. A teď já nebudu zastírat, že jste přišli jako spolu, jo. Že jste jako dvojice, nebo že jste se navzájem doporučili, tak já jsem rád, když vás je tady víc, tak jako proč spolu?
Proč? No, my spolu nechodíme, my jsme to... Tak jsem se chtěl tak jako... Jsme kamarádi a vlastně úplně nevystupujeme 100% spolu. Pavla má svou solovou kariéru a je svoje solová zpěvačka a potkali jsme se v určitý etapě života, kde jsme spolu udělali jednu písničku. No a teď já se tady ptám teď každýho, nebo začal jsem teda s Danem, se budu ptát i vás, proč jste začali zpívat, jak to bylo? Ty začátky, proč? Já dám přednost dámě. Proč jsem začala zpívat? Tak můj taťka je muzikant, takže jsem se pohybovala v muzikantské rodině. A hudba mě vlastně baví a miluji publikum a jeviště. Hele, Rego, já jsem koukal na ty na YouTube, ty tvoje písně. A tam máš třeba jako 15 milionů zhlídnutí, jo. A to si, to je jako nějak... Skoro to vypadá, kdybych to naklikal. No právě, jo, to je nějak zařízený. Já jsem si, že se to takovýhle teorie byly. Koupit, jo, že zaplatíš, já nevím, 100 tisíc někam do Filipín a oni to tam nějak naklikají. Nebo jako opravdu 15 minut lidí. To přišlo strašně moc, jo, třeba já mám hrozně slavný pořady. Tady třeba Instinkty a tam je třeba 3 tisíce. A ty 15 milionů? Třeba se to změní, že jo? Tak já jsem měl jako štěstí, že jsem to YouTube objevil velice brzo. Dan vlastně vysvětloval proč a Váža taky vysvětloval proč, tak můj příběh začíná tak, že já jsem měl v 16 130 kg a byl jsem jako úplný opak Dana a měl jsem jako strašně špatnou pleť a děcka mě šikanovali, takže pro mě to proč bylo takový, že někdo mi jako kdysi dávno řekl, že... Šikanovali tě kvůli tomu, že jsi měl jako na dva, ty 130 kg, to si nevím, já si myslím, že jsem byl 65 jako nebo tak, ne? Teď mám 70 něco, já si myslím, že jsem mi tenkrát si to trošku zasloužil, jako že jsem možná byl takový blbec. Ale. ale z hlediska toho, to bylo pro mě takový jako nedosažitelný cíl, že někdo řekl jako tak ty rozhodně nebudeš zpívat a já jsem si řekl tak, že bych to jako chtěl zkusit a někdy, když jsem byl na cestě v Americe, tak jsem jako zkusil někde vystoupit veřejně a tím, jak jako, tam byla taková satirická skupinka. Já jsem za A už starý člověk a za B takovej jako logický. Jo, počkej, tak ty jsi byl na cestě v Americe a jen tak jsi tam veřejně vystoupil. Jo? Jen tak jsem si tam veřejně jako, vystoupil. A jak se to zařizuje takováhle věc? No, tak já byla jsem nějaká... v Americe byl, ale nikdo mi nenabízel, že bych tam veřejně vystoupil. Chtěl jsem se podívat na show Jimmyho Fallona, ale bylo ono to nebylo. Ono to nebylo tak, že, by, jako, že to bylo nějaký velký pódium, tam prostě byla třeba skupinka jako kluků. A já jsem tam prostě mezi ně šel a zkusil jsem to. No. A tím, jak jsem byl posílen svým sebevědomím, tak jsem to zkusil. A oni, myslím, že i trošku sarkasticky řekli, to je dobrý. A já jsem si tenkrát myslel, že je to vlastně dobrý a začal jsem a vydržel jsem u toho až do dneška. Podle toho jména Láďa Pam, tatínek nebo maminka byli z Vietnamu. Tatínek je z Vietnamu. Tatínek je z Vietnamu. A to byl jako důvod, myslíš, že tě jako děti neměli rádi? Teď mi přijde, že už to asi je jako naprosto normální a vietnamská komunita je tady naopak jako uznávaná, jo? Že to je jako ten vztah mezi Čechama a Vietnamcema je jako dobrý, si myslím, pokud můžu mluvit za sebe a svoje okolí teda, jo? Ale dřív to tak jako možná tak úplně nebylo, že? Tak já si myslím, že třeba v těch dětskách je občas třeba nějaký strach z neznáma a tím, že já jsem možná i tu jejich reakci jako na sebe trošku vnímal, takže jsem si to možná třeba i víc bral a pak jsem reagoval tím přejídáním, tak jsem se vlastně jako zaobaloval do takového izolovaného světa, ze kterého moc jako nešlo výjít ven jinak než... To je totiž hrozně zvláštní. Moje děti chodili do mezinárodní školy, jo, kde bylo naprosto normální, že ve třídě byl Němec, Holanděn, Vietnamec, Číňan, lidi tmavý pleti, teď nevím, z kterých států, a tak. A ono je vůbec to nenapadne, jo, nějak rozlišovat lidi. Vůbec to v hlavě nemají, jo, vůbec si to nenapadne, ani náhodou, jo. Když to naše generace ještě to v sobě jako trochu má tyhle předsudky, že jo, nebo část z nich má, no. A moje děti, které vyrostly v mezinárodním prostředí, to ani nenapadne, no, vůbec. Já si myslím, že už se to zlepšilo hodně, že to dneska je určitě úplně jako jiná doba a možná i tím, že, nebo je důkaz toho, že třeba mám ty čísla na tom internetu, je to, že jsem koukal, že to opravdu jako je lepší. Možná jako, Dane, sleduješ YouTube a Instagram a takovýhle věci?
Já moc ne, Čeče, já na to moc ne. Jestli Rego nemá víc slíbnutí než ty, to byl průser. To ne. Tohle, já fakt vůbec ne, na to by se musel zeptat mojí manželky, ta to všechno sleduje, hlídá, ona je ten moderní počítačový mozek v naší rodině. Já se přiznám, že asi před měsícem nebo před dvěma, když byl lockdown, tak jsme si s Danem volali přes Zoom, přes video a je pravda teda, že si s tím měl potíže, no. Ne, to není to, kecáš, protože tohleto umí. Tohleto umím, protože Rozárka furt chce telefonovat prostě takhle i s obrázkem, s babičkou nebo s dědečkem, takže tohleto zrovna umím. A, dobře, a Pavlo Patrici, teda, tady Dan je s osobněním člověka, který to dotáhl jako hrozně daleko, jo, ve svém oboru. Já nevím, jestli se dá dojít ještě dál. V popularitě v České republice určitě ne. Zpíval si ve svém oboru ty nejtěžší věci a i nejpopulárnější. Mluvím o Drákulovi a tak, nevím. Možná na Broadway by to mohlo být profesní posunutí, ale v Česku už dál Dan nemůže. To nevím, co by se ještě muselo stát, kam by si měli dojít. A když takhle něj koukáte, kam chcete dojít vy? Že vy jste, ne, na začátku... Na Slavíka, který už Slavíka. Teda není. No, oni ho nějak jako obnoví, ale tak kde jste? Ve čtvrtině cesty, kterou máte na plánu? Řekla bych, že ve čtvrtině. Můj sen je zpívat před... milionama lidma? Jako, to nejde. To nejde. Já si myslím, že nejvíc, co kde nejde. Bylo myslím Rock in Rio. Tam zpívali Iron Maiden a tam bylo přes milion lidí na jednom místě, myslím. Ale myslím si, že jinak to má akorát... Tak to akorát, jsem popískla. Tam stačí tisíce. Tam myslíš, že ten dům jako. Jinak to má akorát, myslím, Tomorrowland. To je ten technofestival a tam na jednom místě, myslím, je 2 miliony lidí, ale to asi... A ty koncerty ve Wembley, ty nejsou takhle, tam není tolik lidí? Já myslím, že ne. Že a kvíni neměli tolik? No ono záleží na tom, kde, že jo, kam se to vejde. A máš pravdu, že ve Wembley asi to tak velký není. No u nás je každopádně O2 Arena, tak je to přes 20 tisíc lidí. No. Tak si věřím. Fakt jo. Jako v českých poměrech zpívat pro desítky tisíc je už velký úspěch. Nebo vlastně ten největší víc to takže bych řekla desítky tisíc. A zpívat co? Sen. Skládat bude Rego? Že já vím, že ty skládáš svoje písně, co je takové jako... Rego je dobrý textař, ale já skládám taky si svoje písně. Já jsem taky textařka. To nevím vůbec. Teď už jo. A ty když sedíš vedle Dana Hulky. Tak já mám Dana rád. To se musím zeptat, ne? To se musím zeptat, kam to jako chceš dotáhnout. Vedle Dana Hulky, já jsem dřív boxoval, už je to teda strašně dávno, tak by mě posadili vedle Mikea Tysona a říkali by mi, co v tom sportu chceš dosáhnout. No a já bych na toho Tysona koukal a asi bych se styděl něco říct, protože to tak daleko dotáhnout nemůžu. Jo? Tak samozřejmě vážím a vím, že je to skvělý muzikant a zpěvák a... Já jsem tak jako rád, že každý den můžu dělat to, co dělám, že můžu uploadovat ty videa na ten internet a že se na to někdo dívá. A jako vysloveně ten cíl, že třeba před 8 lety, když jsem tak začínal, tak jsem si říkal, tak teď bych si chtěl dát to první místo v nějaký popularitě a podobně. A člověk se tím pak trápí, když to jako nevyjde. A má pocit takového určitého zneuznání a já už tuhle tu kapitolu jsem nějak jako přetočil. Ale zase to je, když neriskuješ, tak nic nezískáš, jo? Bez risku není zisk, jo? Když seš moc spokojený ze vším, nebo se bojíš... To určitě jo. Bojíš jako něco zkusit a jo. Je to nejistý a tak, no tak ničeho nikam nedá. Ale mě baví ten boj samotný, než ten výsledek. Přesně, já hlavně si myslím, že to je prostě trošku špatný úhel pohledu. Podle mě muzikant nebo zpěvák nebo jakýkoliv člověk, který se zabývá uměním, divadlem, tak by, aspoň já jsem to tak měl, tak by to neměl dělat s tím, že bych chtěl být slavný, že bych chtěl získávat ceny, ale měl by to dělat, protože to má rád, protože ho to baví a protože já jsem třeba začal prostě zpívat a hrát v divadle kvůli tomu, že to bylo moje největší životní přání. Já jsem prostě chtěl na jeviště a vůbec jsem nepřemýšlel o tom, jestli budu slavný nebo ne. Já jsem chtěl prostě na jeviště. No já to chápu docela, jo, protože v každém herci, zpěvákovi, asi teda i televizním pracovníkovi je kus exhibicionismu. No určitě. Chceš asi obdiv nebo chceš prostě uznání a pak taky jsou ty lidi. Jo. Já jsem tohle neznal, já už jsem o tom mluvil mockrát, já jsem to neznal. Když se dívám na vystoupení pěvecky nebo jsem byl na koncertě, tak jsem si vlastně nikdy neuvědomil, co prožívají ty na jevišti. Až tady jsem to pochopil, že z těch lidí jde hrozná energie, takový návykový. No. No je. A říkám zase, opravdu to není o tom, že
zpívat kvůli tomu, že chci uznání, že chci být slavný. Zpívat kvůli tomu, že mám rád zpívání, chci prostě zpívat kvůli tomu, že chci dobře zpívat a chci samozřejmě, aby se to lidem, kterým zpívám, líbilo. Pak je ta návaznost, že když se to těm lidem líbí, tak mi to dají najevo a je to fajn. A navíc funguje to, co jsi říkal, to funguje nejvíc v divadle, si myslím, nebo i na koncertech, ale v divadle je to asi nejvíc. Ta výměna energie mezi jevištěm a hledištěm je úžasná. To je opravdu to na tom parád. Internetu není, ale... Tak jakoby svým způsobem taky je, že jo, tam jsou... Ten internet nabízí skvělou věc a to je, že je to vlastně publikum pro všechny, který je otevřený a není to moc o tom, koho člověk zná, není to moc o tom, jestli je třeba na správném místě ve správný čas, ale je tam jakoby rovná soutěž a já to vlastně mám rád, protože možná i dřív třeba před těma 10 lety, když člověk chtěl zpívat tak šel a chtěl třeba se k tomu jako dostat trošku blíž, tak šel do nějaký talentový soutěže, anebo třeba jako někoho znal a měl jako ty prostředky. A ten internet otevřel obrovskou možnost všem se vlastně utkat. Se utkat a sám si teda ten svůj úspěch jako vybojoval. No, protože je pravda, že ty lidi, kteří se na to koukají, nebo se na to nekoukají, to je jak v televizi. Když to nebaví, tak prostě přepnou na jiný kanál. Kdyby je tvoje písně nebavily, tak si to tam prostě nebudou pouštět. To asi docela chápu. No. To asi docela chápu, že to je jako zajímavý jako způsob odměny. Protože tak, proč by si někdo pouštěl na internetu písničku, která ho nebaví, že? A tak jsou i takový, jako... Jakože jsou ze studií. No, já mám třeba takový, jako jsou občas taky tři lidi, kteří tam, jako než to, i než to spustím, tak tam jako napíšu odpad rovnou, než to jako vidějí. No, jasně, to je... Ježišmarja, to... Jsou ty internetoví hrdinové, prostě to je... Jasný, že jo, to je prostě... Tohle je bezvadný v té politice, jo. To, když děláte rozhovor s někým, koho ta druhá parta nemá ráda a dáte fotku na internet, tak tam máte třeba tisíc komentářů, který říkají, že jsem debil. No. Ale vlastně já se jenom ptám, no, ale tak to nevadí, já už jsem si zvyk, vy si tam to musíte zvyknout taky. Já mám spoustu otázek, já se omlouvám. Pavlo, vzor... Zase, když je tady Dan Hůlka, jo, vzor, váš vzor. Můj pěvecký vzor? Můj pěvecký vzor je Lucka Bílá. Lucka Bílá. To jo, já si pamatuju, když jsem býval ještě mlád, s Danem jsme chodili na Gimpl, tak jsem byl ve Voticích na zábavě a tam zpívala kapela Rock Automat a zpívala tam Lucka Bílá, což jsem si uvědomil po mnoha letech a byl to teda úplně jiný žánr. Rock Automat byl fakt tvrdá kapela. Tehdy jako takový ty se rozlišovali ty mladí lidi na ty metaláky a ty ostatní a kdo neměl džísku s nápisem Accept, což byla německá kapela, tak vůbec neexistoval, tam byly jenom takovýhle lidi. No. Mm-hmm. A Lucka Bílá teda. Dneska je to úplně... já se ptám, jako ten rok, nebo ona to má za sebou hodně, ona pracovala jako 10 let. Tak já ji obdivuju už leta, už dlouho, je to takový můj pěvecký vzor. A za co? Za ten zpěv nebo za tu pracovitost? Protože ona je teda úžasně pracovitá. Má vůli a je hodně pracovitá a velký rozsah má. Vzor. Mně se líbí asi, řeknu to tak, že vlastně nemám tu fázi, kdyby se mi líbil konkrétní zpěvák. Mně se třeba i líbí moji konkurenti a vždycky sleduju nějakou vlastnost, kterou ten zpěvák má, která se mi jako líbí, jestli je třeba příjemný při rozhovoru, nebo jestli je pracovitej, nebo jestli zapojuje vyprávění. Já té hudební branži totiž moc jako nerozumím, jsem konzument, že jo, takže jako neznám. Mám pocit, že když máš jako vzor přímo, tak se pak stáváš jako malou lehkou kopií toho svýho vzoru. Mm-hmm. Víš? Takže máš rád sám sebe. No, tak to se máme radit tady všichni, že jo, proto to děláme. Dané, já to slyšíš, jakože já nevím, jo, já úplně nevěřím na úplně vlastní cesty, já si myslím, že všechno na světě už bylo jako objevený, jo, že nic novýho nevymyslíme, že jenom musíme být chytrý a poznat, co je důležitý, co není důležitý, co je prospěšný, co není prospěšný, co ti pomůže, co tě naopak poškodí, ale nějaký úplně nový cesty, to asi už není, jo, nevím. To nevím, to je otázka taková poměrně dost filozofická, obsáhlá. Ne, tak Rego říkal, že nemá vzory, protože by se stal jejich kopií a tomu úplně jako nevěřím, jo, protože každý máme nějaký vzor, který nás jako něčím inspiruje. Jo. Jako, no, určitě říká, mám vzor, jako muzikanty, který se mi líbí, ale no. Třeba znám kluky, který jsou jako v mém žádru, který vysloveně žerou jednoho muzikanta, třeba Eminema, a pak vlastně mají ho tolik naposlouchanýho, že začnou znít jako on.
A ono se to pak i odrazí trošku v tom, že jako začneš kopírovat toho, a ono jako ve finále kopírují všichni, že jo, trošku. Tak ty zpíváš rap, jo, nebo takový, já nevím, co to je za žánr. Já jsem poslouchal ty písně na YouTube, tak je to takový rap, je to takový hodně naléhavý. R&B mám. No, R&B, no, jo. Tak využívám všeho trošku, no. No tak ta žánry už nemají smysl, podle mě, Míro. Tak nás rozsuď. V čem vás má srdce? Žánry nemají smysl, žánry jako v moderní muzice se hodně propojily a hodně se ty hranice stírají. Samozřejmě, že existuje žánr vážný hudby a žánr moderní hudby. To prostě tam jsou určitý pravidla. Je to i o stylu pro zpěváka. Třeba samozřejmě já jako zpěvák, když zpívám pop nebo když zpívám muzikál, tak musím zpívat jinak, než když zpívám operu. Což je, já v současné době se snažím o takový operní návrat, který se mi naštěstí, mám velký štěstí, jsem potkal velkého člověka, velkého zpěváka, pana Vlada Chmela, který byl v angažmá v Metropolitní opeře v New Yorku, což je asi nejvíc, co může operní. To málo kdo ví, Vladimír Chmelo byl opravdu solista, byl solista Metropolitní opery v New Yorku, což je na český poměry. No, to je prostě a on je opravdu, to je vzor prostě člověka, který je díky práci to dotáhl tak daleko, jak to dotáhl, prostě opravdu je radost s ním pracovat a já jsem šťastný, že jsem potkal ho jako profesora, protože mi strašně pomáhá, hrozně mi to svědčí u něj se učit, takže díky němu se teď nějak tak vracím k té opeře. To jsem jakože navázal na ty žánry. A co se týká toho vzoru, já to mám tak, že já životní vzor jako takovej, jako celoživotní, co se netýká jenom zpívání, ale co se týká prostě celého života, je můj táta. Prostě vždycky to byl můj táta a vždycky to bude můj táta. Takže prostě to a když mi někdo řekne, že se podobám tátovi, tak je to pro mě největší pochvala, jakou mi může říct, takže tam mi to kopírování samozřejmě nevadí. Jako pěvecký vzor jsem v popu neměl nikdy žádnej, když jsem studoval na konzervatoři, tak jsem měl jako takový vysněný, že tak jsem chtěl zpívat, byl americký baritonista Cheryl Miles, který prostě fantasticky zpíval a já jsem měl možnost ho párkrát vidět naživo a to bylo takový to prostě okouzlení tím, že on opravdu s tím hlasem uměl nádherně zacházet, na jevišti se krásně pohyboval, uměl hrát divadlo, tak to se dá říct, že byl jako umělecký vzor. No, já jsem rád, že tady takhle spolu mluvíme, protože takhle já znám Dana, jo, přemýšlivýho, klidného člověka, který si věci dvakrát rozmyslí, má na něj svůj názor. Těma svýma názorama spoustu lidí štveš, jo, ale vždycky si ten názor a od jak živa to tak bylo, umíš jako zdůvodnit, protože o tom přemýšlíš. Jo. Ty nejsi vůbec impulzní člověk. Člověk by řekl, že seš herec, že seš extrovert, zpěvák, ale ty vůbec nejseš impulzivní člověk. Strašně přemýšlivý člověk Dan Hulka, no, tak to tady předvádí. Tak já jsem se možná jako zeptal blbě, jo. Tak ne vzor, jo, ale takhle. Dan zpívá operu, tak to jsou prostě starý kusy, starý věci, který prostě musí co nejlépe interpretovat. Režisér ho okřikuje, profesor Chmelo ho okřikuje, že tohle má zaspívat líp. To je prostě, to, u tebe mi to přijde, že to jde jako hodně z tebe. Je to úplně jiný žánr, je to, proto jsem říkal rap, tak mi to tak jako přišlo, že jako se chceš vypovídat, jo. Že chceš říct svoje světonázory, nebo jsem to blbě pochopil. Tak já tu hudbu vždycky bral tak jako, že je autentická. Že... Já jsem to neznal, jak jsem to poslouchal, tak mi to přišlo. Jak se ti to líbilo? Jo, ale přišlo mi to takový hodně tvoje, no. Tak jsem potom zkoumal, kdo to napsal, když jsem zjistil, že jsi to napsal sám, tak jsem si říkal, no tak on to chce říct, ten svůj to názor, asi. Tak o tom ten dnešní, myslím, že moderní pop je, no, že pop se posunul do úplně jiný hranice a dneska kluci, co si to jako nahrávají v obýváku, jsou vlastně na vrcholu, protože mají ten osobní příběh. Tak to je... Myslím si, že dneska jako paradoxně ta osobnost je víc třeba než i pěvecká technika. Dáváte, Pavlo, dáváte dohromady jako nějaký tým, nebo si to děláte sami, jak to je? Protože Dan, to je logický, přeci jenom technicky zpívat to, co zpívá on, to fakt sám člověk podle mě nemůže. K tomu musí mít teda učitele, profesora, pak musí mít teda lidi, kteří organizují divadelní představení, koncerty a tak. U toho internetu je to přece jenom trochu jednodušší, nebo není? Nevím. U internetu určitě. Tam myslíte tým jako zpěvák, skladatel, textař? No jasně. Tak já si skládám sama písničky, pak mám... Tak si svědět, jak tu hudbu děláte, jo? To se ptá. Jak tu hudbu dělám? No.
No, tak to si zpíváte, to vidím, ale... Tak chodíš do studia asi, ne? Tam se Zdeňkem něco nahrává. Já mám skvělýho skladatele hudby, Zdeňka Hrubýho, vlastně. A, jo, tak? Teď se točí muzika Robinson Crusoe. Tak to jenom musím říct, když se zmínilo jméno Zdeňka Hrubýho, tak teď zrovna včera proběhla finální zkouška a čekají nás první veřejný představení, konečně po asi, nevím, 3 letech, kdy se to furt odkládalo. Já jsem slyšel o tom Robinsonovi, i s panem Hrubým jsem se na to viděl, to je snad 5 let. My jsme u tebe byli se Zdeňkem, myslím, že... Se Zdeňkem jste byli, to je tak 3 roky a to zrovna zkrachovala jedna produkce. Ano. Ten z toho nešťastný, ještě tam byl autor libreta, ale to už nevím. Autor libreta Ivan Hubáč. Ivan Hubáč tam byl a teď zase zkrachovala jedna produkce, pak si to vzala další, ta zase zkrachovala, teď to teda bude... Teď to konečně dostala správná produkce, to je, což je KV Art Production, to je pan Jiří Dušek a Kateřina Dušková, což opravdu je skvělá produkce. Muzikál je konečně celý naskoušený, prostě je to hotový. Včera by byla premiéra, ale kvůli covidovým opatřením být nemohla, takže premiéra bude open air 21. června, mám pocit, někde v Třeboni a v září by se mělo hrát. Ty malej pana Duška jsem tady měl, akorát jsme se bavili ne o hudbě, ale o domech seniorů, jo, to je teda dobrý. A to je velký člověk, co se jako opravdu... Jo. Tak počkej, tak Pavla Patricie, Zdeněk Hrubý, to je teda guru hudební, tak styl je mi celkem. On je natáčen ve studiu a plus mi skládá hudbu. Jo. Zdeněk. A to je v Horoměřicích, ne. Ano. Taky jsem tam trošku natočil. To je strašně malý. A když jsme u toho Zdeňka, tak média, popularita, jak je to důležitý? Dostat se jako do médií, aby se teda v tom blesku četlo, abyste byli na internetových serverech citovaní. Co všechno jste pro to ochotný udělat? Dan nic. Toho se vůbec nebudu ptát. Pro to udělat. Ne, jestli se chcete slíkat, tak já to nemyslím. Ale jak moc je to jako pohovor? Jak moc je to důležitý? Tak určitě je to moc důležitý, jak mám tady vždycky bráchu a Ládík mi vždycky poradí, s čím potřebuju. No a... Co pro to mám udělat? No jasně, no jak je to důležitý, tak protože Dan to má jako relativně jednoduchý, jo, protože takových osobností tu moc není, takže když někam jde, tak ho tam vyfotěj a lidi ho milujou, takže o to je zájem, takže to už je takový perpetuum mobile. O Danovo obličej cokoliv udělá, když si zlomí nohu, když nabourá autem, když na někoho zakřičí, když na nějakou demonstraci, tak si může být naprosto jistý tím, že bude všude. Ano, to je pravda. Lidi ho mají rádi, znají ho, jsou na to zvědaví. No tak vás tolik neznají, tak se ptám, jak je to důležitý a co pro to je potřeba udělat. Tak já věřím, že důležitý je mít dobrý písničky hlavně, protože to je základ, když máš dobrý texty. Tak a myslím si, že je to strašně moc o vztahu se svýma fanouškama. Když podáš ruku svým fanouškům na koncertě, tak si to prostě budou pamatovat do konce života. A to je na tu cestu, na kterou jsem já vsadil, na kterou vlastně budu sázet dál a se kterou myslím, že i tu svou kariéru jako dokážu projít s čistým štítem bez toho, že vím, že jsem se nezaprodal něčemu, co jsem jako nechtěl. Pro mě je to jako nejdůležitější mít tu etiku v tom, jak to vlastně chci dělat sám. Proto jsem se možná zvolil i ten internet. A má pravdu předseda. Má pravdu, hezky řečeno. Já jenom bych to řekl asi takhle, prostě co se týká toho PR a té sledovanosti v bulvárech a na těch různých akcích. Já prostě celý život dostávám ten názor, že v první řadě musí člověk odvíst dobrou práci, odvíst jako já jako zpěvák natočit dobrý písničky nebo zahrát dobrý divadelní představení a pak můžu prostě jít na nějaký večírek se nechat vyfotit, ale nesnáším takový ty týpky, který vlastně žijou z toho, že vymetají tyhle ty promo akce a vlastně nic za celý život neudělají, akorát furt někde se nechávají vyfotit a dělají nějaký skandály prostě a vlastně to je cesta, který si nevážím a ani těch lidí si nevážím. Já vydávám každý měsíc novou písničku, takže... Jsem koukal, no. To je super. Já to jako beru úplně jinak. Strašná práce. A dá se tím uživit tím YouTubem? Jo, dá. Jo. Tak streaming je na vzestupu.
Dneska už lidi moc CDčka nekupujou. Když kupujou, tak je to spíš takový jako suvenýr, který chtějí mít doma, protože to stejně nemají kde přehrát. A mě to pomohlo při té koroně strašně moc. Dá se tím uživit? Dana se neptám, dá. Já myslím, že když nás nic teď neblokuje, až odezní ta korona, tak určitě dá. A ta korona, no, to byla akce. My jsme to teda tady v televizi tolik samozřejmě nezaznamenali, jako tady těch omezení zase tolik nebylo. Natáčet jsme mohli, nemohli jsme mít samozřejmě publikum, nemohlo se zpívat, to je jasný. Ale co teda nás tady drtilo, jo, bylo, že nebyla reklama, že jo, tak když jsou obchody zavřený, no tak reklama moc není. Takže jí bylo strašně málo a drtili nás peníze. Vás drtilo na té koroně co? Peníze... Nemožnost vystupovat, nezájem, nebo člověk možná, když je takhle omezený, tak už prostě nechce, že jo, nebo nechce se radovat, nevím. Tak já mám ráda volnost, to je zpívám, že jsem umělkyně, takže mám ráda volnost. Mě drtilo nejvíc to, že jsem se nemohla pohybovat, chodit plavat, sportovat, chodit do kina, do divadla. Mě teda to je drtila ještě. Jako, ale to se nepatří, vytomost těch opatření a to, jak jsme to zvorali a jak tady byly tisíce mrtvých, který možná zemřeli zbytečně jenom kvůli tomu. No. Ale to se nepatří, to dopatří do jiných pořadů. Do jiného pořadu, ale tak se, protože máme tu neschopnou vládu, já to řeknu prostě. No. My jsme bohužel v tom nejhorší, nejdíl jsme měli zavřený školy, ano. Nejdíl máme zavřený ty školy, to je strašný, divadla, kina, se nám to jako nepovedlo. A naši moci páni si cpou kapsy a jsou nenažraný. Já vím, že sem politika nepatří, ale víš, že když na to zabrousíš, tak já takhle zareaguju. Já tě znám, mě to nepřekvapuje, taky ne. Tak ne, teď nechci politickou odpověď. Ne, jasně. Ta korona, možná tobě dala něco dobrýho, ne? Že ty lidi si opravdu navykli na tom internetu si vyhledávat věci, nic jiného, než jim poslouchat písničky doma jim nezbylo. Možná ti to pomohlo, nebo... Já jsem měl tour a strašně mě jako poprvé zasáhlo to, že jí vlastně odejdu, protože já jsem se na ní strašně těšil a bylo to po dlouhý době, to byla jako první velká tour, kde byly zastávky a byla i celkem úspěšná jako v těch předprodejích a najednou přišlo to, že vlastně teda jako hrát nebudeme, což mě samozřejmě pro každého muzikanta je to psychicky jako velice náročný a protože jsem věděl, že někdo nebo že budou jako téměř všichni doma, tak jsem si řekl, dobrý, tak teď prostě je čas do toho šlápnout, přestanu brečet a začal jsem vlastně psát. A udělal jsem si takový rituál, že jsem si prostě každý den napsal jako 5 témat na písničku a vždycky jsem si šel jako zaběhat, abych nesledoval zprávy a napsal jsem vlastně aspoň jednou týdně jsem napsal písničku, tu jsem dal na Spotify a Spotify pak řekl, jo, to se nám líbí, tak mi poslal měsíčně nějaký peníze, jak jsem říkal, tak to asi funguje, tak jsem pokračoval, no. To je dobrý, já bych byl docela rád, tak ty už to dotáhl docela daleko, ale kdybys to dotáhl jako daleko, protože mluvíš jako hrozně poctivě, jo, to je dobrý. Jo. To je jako dobrý. Tak děkuju. Se mi to líbí. Poctivě. Děkuju. Jo. Ano. Dane, a dala ti něco dobrýho? Já jsem třeba čet teď, že my jsme, myslím, čtvrtý národ v Evropě, který nejlépe hodnotí teď rodinný vztahy, že se to hrozně zlepšilo v době té korony, aby jsme nebyli jenom kritický, že se to prej hrozně zlepšilo, že hodnotíme jako rodinný vztahy v rodině daleko líp než před tou koronou. To je asi tak jediná dobrá věc, která mě napadá. Přesně to jsem chtěl říct já, že kdybych měl říct něco dobrýho, prostě co tahle ta divná zlá doba přinesla, tak prostě moje šťastný děťátko Rozárka prostě je šťastná, že my jsme byli furt pohromadě, nebyli jsme v Praze, byli jsme v Jevanech, takže v přírodě a Rozárka prostě zažila vlastně krásný rok a něco. Vlastně, tím, ona neví, že jo, co se sice byla naštvaná, že nemůže do školky, že nemůže na plavání, jo, že takovýhle jako to, ale to jsme jí všechno vysvětlili, ale byla šťastná, protože je od rána do večera venku a má oba rodiče furt u sebe.
Takže musím potvrdit tohle, co říká, že nám to rodině hrozně jako vlastně prospělo, protože jsme se tím, jak člověk musí proti něčemu bojovat, což znamená proti nedostatku financí třeba, protože jsem rok až to opravdu nemohl pracovat, tak u nás to zafungovalo tak, že se ta rodina strašně semkla. Já mám prostě jednak skvělou manželku, mám skvělýho tchána, tchýni, prostě všichni strýdu, všichni jsme se hrozně dali prostě díky té špatné situaci dohromady, takže tohle to rozhodně je plus. No, taky jsem teda ve stejném článku čet, že jsme začali trochu víc chlastat, jo. Že prej až o 20% víc lidí má rizikový pití, než jako předtím. No, protože rizikový pití je pití doma, že jo, to je jako ve chvíli, kdy člověk nebo chlapík prostě si dojde na pivo do hospody, aby si pokecal s kamarádama, tak je to něco jiného, než když si doma k domu koupí basu piv a za večerý vyslope, protože nemá co dělat a nikam nemůže. Kouká na televizi a prostě pije ty lahváče. Jo. Takže to jako tomu jako docela věřím, že to v tomhle tom zapůsobilo. Tak. Lákají vás muzikály? Zpívat muzikálu? Tuto otázku jsem dostávala často a musím říct, že ani ne. Jak to? Protože v muzikálech se získá ta sláva, získá ta pravidelná práce, že jo? Ten pravidelný příjem. Člověk zapadne do té... Já nemám ráda... Do toho šla, ne, já jsem měla nabídky, ale nechtěla jsem... Já nemám ráda stereotyp, já mám ráda jeviště, vystoupení, jako noví lidi, tu energii, a když je ten muzikál, tak ty diváci tam jako seděj, občas zatleskají. No, ale zase... máte velmi zkreslený a já mám ráda... představy. Máte velmi zkreslený představy a jenom bych řekl k tomu, že divadlo rozhodně není jednotvárná věc. Divadlo, každý představení jiný, každý den je jiný publikum. Člověk to hraje to, jinýma, jako, mě to překvapuje, co říkáte. Střídá i ty různý tituly, takže jako bych... oponoval v tom, že je to stereotypní, to si myslím, že rozhodně. To bych trochu taky oponoval, protože ty diváci opravdu dávají jako strašnou sílu z toho divadelního jeviště. Ono jich tam zase tolik není, jo? To je několik set lidí, ale na to jeviště jde strašlivá energie, to je po každý jako jiný, jo? Ta práce jako taková... Možná to tím, že jsem si to nevyzkoušel. Ta role je, ano, to máte pravdu, že ta role a kolegové jsou stejní, nebo by měli být stejní, když to jako, je to těžká práce. Že jo, je to jako závisí na spoustě věcí od osvětlovačů, jako technický profesie, samozřejmě každý zpěvák nebo herec je každý den trošku v jiný kondici, náladě, tak to je jako není tak jednoduchý, ale to jeviště je teda jako síla. To bych vám teda přál, abyste to... To opravdu, to je, jak to... jsem mluvil o té výměně energii, to přesně máš pravdu, to funguje strašně moc. Já třeba jenom uvedu příklad. Muzikál Drákula. Já mám za sebou přes 1200 repríz, což je v Česku, myslím, velmi ojedinělý jednoho představení odehrát tolikle kusů. A do dneška se při tom představení nenudím. Nikdy to představení není stejný a musím říct, že když při Drákulově je děkovačka, já tam na konci vbíhám a ty lidi a z toho hlediště se ozve, prostě ty lidi se zvednou a ozve se pískot a tleskání, je to jak... kdyby dal člověk gol prostě při fotbale, fakt je ta vlna a tak úplně jak tam vyhnu, tak cítím tu vlnu energie, která mi jde naproti a po tom těžkém představení, kdybych měl být úplně vyplivaný, naopak jsem úplně nadupanej energií. No. Tam fakt to je opravdu krásný. Muzikál poslední. Tak já před tím mám respekt, určitě je to náročná disciplína. Tím, jak já jsem se vlastně nikdy nedostal do toho kolektivního tvoření, tak si myslím, že bych se i těžko jako asimiloval. A jako autor? Neláká tě to? Jako autor, jo, ale to nechám Zdeňkovi. To byste si lezli do zelí. Teda, dámo a pánové, ono to hrozně uteklo, ale jsme u konce. Já vám moc děkuji za to, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Bylo to tady zase jako vždycky úplně super.